Čau, vítám vás u nového videa a dneska vás zdravím z Ostravy, Mariánských hor a konkrétně za mnou je vzdušená jáma Ignát. Dnes se vydáme okolo řeky Odry do Bohumína a pak se vrátíme zpět jinou cestou zase tady. Je to tady pro mě neznámé, takže jsem zvědavý, co tady všecko bude a určitě se máte na co těšit. Pojďte se mnou. Od vzdušníkové jámy vyrazíme tady přes chemickou osadu k řece Odra a po ní po proudu k městě Bohumín. Dnešní trasa je pro mě úplně nová, takže se nechám navigovat a jsem zvědavý, co dneska potkám. Tady je dnešní zajímavost první, soutok řeky Odry a Opavy. Nyní už jsem na cyklostezce. Tady je protipovodňový val. Cesta dneska to nebude moc dlouhá, okruh má necelých 40 km, takže na zimní období úplná pohodička. Tady je krásná lávka, páteř je opravená. První úsek vede po starším asfaltu, na kolečkové údrstě bych ho nedoporučoval, ale na silniční kolo je to zcela v pohodě. Nad námi je dálnice na Polsko. Tady nalevo je malá vodní elektrárna. Do Bohumína to máme 13 km, což je kousíček. Po pravé ruce za lesíkem jde vidět bývalý důl Odra. Je to komplex starých budov. Mimo je nákupní zónu Outlet Arena Moravia, ale ta nás dneska nezajímá. Jak to tady mají vedené? Vypadá, že musím pod most. Mají klopenku skoro udělanou z asfaltu. Tady poprvé přejíždíme dneska řeku Odru. Tady je udělaný krásný chodník pro cyklisty a turisty, respektive chodce. Máme hornické muzeum dokonce. Hůra na cyklostezku. Nyní už jdeme po levé straně řeky a za chvilku by měl být soutok s řekou Ostravicí. Landek Park. Nalevo je občerstvení. Jsou zajímavé skalky na levé straně. Pěkné místa. Jedu tady mimo sezónu a v pracovním týdnu. A je tady krásný klid. Hezké prostředí. A tady jsme u soutoku řek Ostravice a Odra. Soutok řek je nenápadný. Je u toho turistický rozcestník. Takže to nemínete, ale je to schované za stromama. Tady bych měl podle mapy jet nahoru. Ano, tady to je. A vracíme se zpět na pravý břeh řeky Odra. Tady musíme přes cestu. Svištíme dál na Bohumín. Vítr v zádech. Zde objíždím nějakou křižovatku zase větší. Takže pojedu tam a zase zpátky. Počkáme, až projedou auta a přejedeme cestu.
Tady je nový asfalt, velké parkoviště. Tady to bude v letě ráj bruslařů. Napravo nějaké velké jezero. Vidíte tady mraky ptáků, to vypadá na Racky. Jezírko po pravé straně je opravdu velké. Posuďte sami. Cyklostezka vede vpravo. Aspoň půjdu dál té dálnice na chvilku. Má to tady taky své kouzlo. Pro mě, který jezdím hodně do Beskyt nebo Hostinských vrchů, to samozřejmě novinka tady. Jsem tu poprvé, takže to ještě nemám okoukané, ale na ježdění mimo sezonu superové cesty zatím. Malé převýšení. Každopádně se nezapomeňte vzít blatníky. Málo to tu prosychá, je tu poměrně dost blata. V těchto úsecích je cyklostezka využívaná i stavební a zemědělskou technikou. Takže tady jsou ty blatníky nezaplacení. Bohumín by neměl být už daleko. Přejdeme cestu. Snad tady bude už čistější chodník. Navigace mě tady vede na most a jdu směrem na polské město Chaloupky. A zde tvoří řeka Odra hranici. Tady na levé straně zámek. Zámek slouží jako restaurace a ubytování. Tady jsou trhy. Dnes se v Polsku moc neohřejeme. Pojedeme přes něho přibližně 2-3 kilometry. Jinak já do Polska jezdím celkem rád na kole. Přemrkněte na nějaké moje videa, buď to z Bílska Běla, anebo z Rychlebských hor. Tady je obrovský přejezd. Nevím, jestli to je blízko nádraží, nebo je tady nějaké depo velké. Polsko je už za náma a zase jsme v Česku. Tady by měl být zámek v této vesnici. Možná to je nějaký konec zámecké zahrady za plotem. Zámecká zahrada je opravdu rozlehlá. Mám pocit, že se tam nachází golfové hřiště. Je tam nějaké taky restaurace a ubytování. Tady je parkoviště. Zajdeme se tam podívat. Když už jsme v těchto končinách, tak toho využijem. Areál je obrovský. Restaurace a nádvoří. Kurník to tam mají teda. Ten areál je opravdu velký a pěkný. To stojí za další návštěvu. Vrátím se zpět na cestu a vydáme se dál. Na dohled už mám vstupní bránu do areálu zámku. A teď mě čeká cesta zpět, která nebude už kolem vody. Takže se trošku zapotíme. Tady je cesta, kde je zase zákaz vjezdu pro motorová vozidla. Optimální pro kolo. Za chvíli budu křižovat linii pěchotní srubu z období druhé světové války, takže se na jeden skočíme podívat. A tady právě měla být odbočka k jednomu srubu. Jestli se dobře pamatuju,
Zajdeme se tam podívat a už ho i vidím. Tak pojďme k němu. Jak by někoho zajímalo opevnění z války, tak jsou většinou 3 velikosti. Řopíky jsou ty nejmenší, pak jsou pěchotní sruby a pak jsou pevnosti, což jsou sruby, které jsou propojené podzemníma chodbama. Tenhle ten objekt je pěchotní srub. Měla většinou více pater, posádka tvořila více členů, měla mít vlastní studnu, vlastní filtrovnu. Je ten pobytý. Od srubu se jdu zpátky na asfaltku a vydám se k Petržkovicím. Napravo jedno z mála stavení, které jsem dosud potkal od poslední vesnice. Hej, ta rovinka v tom lese, to je neskutečné. Toto člověk nezažije ani na cestách, kde se jezdí autama normálně. Vyjíždím z lesního úseku a narážím na první chaloupky. Teďka po hlavní cestě kousek. A tady nalevo je krásný pumptrek. Pokračujeme dále v krase jízdě. Nějaký zbytek mostu, nebo se to má být. Je to udělaná hrozecká stěna. A už jsem přes přechod. Promotal jsem se křižovatkou. Na této cestě už je provoz větší. A tady je nějaký televizní vysílač, jako na dlani. Kolem něho dneska nepojedem. Teď tu mám stoupáček a k tomu protivítr. Takže poslední makačka. Snad. Zde je horizont a výhled na město. Zkusíme to tady má. Tady trošku musím mít oči na šťopkách, ať si nikde nezajedu. Tady to teda je spletité. Co jsem si to vybral? A tady ten pumpáž a rozhodnička. Od odpočinkového místa sedu zpátky na cestu a vydám se k řece do údolí. Dávat pozor, že si jezdil, něco neprojedu. Dálnici mám zase po levé ruce, kde bych měl podjet. Tady je trošku horší asfalt, ale ještě to jde. A tuhle tu lávku už poznávám. Přejedeme most a okruh bude uzavřen.
Jsem zpátky na cyklostezce u řeky Odra. Doufám, že se vám tento výlet líbil po Ostravsku a Bohumínsku. Pro mě to tady byla první jízda, zatím je to pro mě kraj neprobádaný. A jinak toto je moje poslední video v tomto roce. Do příštího roku bych vám chtěl popřát všechno nejlepší. Hodně pěkných zážitků, jak ve sportu, tak v soukromém životě. A pokud se vám tento výlet líbil, dejte odběr, like, sdílejte to, nebo podpořte můj kanál nějak jinak. Takže pěkný konec roku a v roce 2026 se mějte a zase si spolu dáme pár pěkných výletů. Takže mějte se a čau.